Dobromile, prosím tě, pojď mě pomoct. Jako, umíš to? Tak můžu to zkusit, ale jenom Dana to nejlíp zvládne. No jasně, ale už tak měla být. Kde je? Hele, už tady měla být půl hodiny, kde seš? Ještě jednou se to bude opakovat. Tak letíš. A běž tamhle obsloužit zákaznici. Ko? Co se dáte? Dobrý den. No, já bych si dala tady ty míchaná vajíčka a k tomu ještě kafičko s mlíkem, jo? Mm-hmm. Počkejte, slečno. Neznáme my se odněkaď? To se nemyslím. Ale jo, určitě, vzpomeňte si, nejste vy dcera pana Růžičky? To jsem, a vy jste kdo? No já jsem přece Jana, sousedka. Mě to tak strašně líto s tím tátou. Hrozně moc mi to líto, taková tragédie. Hrozný vy. Já se za chvíli vrátím. Danilo! Kam jdeš? Vrát se! Nech si. Promiň, to nemůžu. Mé máma říká, že kouření škodí zdraví. To mě taky říkala, když jsi mi viděl naposled. Ale ty už žiješ dlouho sama? Představ si, že bys bydlela třeba u Třeboni a celý den bys mohla lovit amury. Jedla jsi někdy amura? Je fakt výtečný. Moje máma ho dělá docela často. Danilo, vrace! Hele, nemáš třeba zítra čas? Nemám. Ježíš, promiň, neurazil jsem ti nějak, to jsem fakt nechtěl. Jako co to tady je? Nemáte mi do prdele v práci, Danielo? Je do prdele! Aaaa, ty krávo, jedna blbá! Hajzle, blbej. Dano? Dano? Jdi do hajzlu, Dobromile. Co teď budeš dělat? Sotva se můžeš vrátit zpátky do práce. A já vlastně asi taky ne. Co teď řeknu mámě? Nemůžu se přece vrátit zpátky domů bez práce. Nemůžu zůstat s tebou. Hele, víš co? Co kdyby se do té tvý Třeboně nachytat si pár amurů? Fakt? Ty myslíš, že bych fakt mohl? Super, to hned musím zavolat mámě. Ahoj, mami. To jsem já, Dobromil. To bys neuhodla, co se mi stalo. Dal jsem výpověď. Teda, dostal jsem vyhazov. No, tak nějak něco mezi tím. Já vím. Ty víš, že vím. Promiň. Ale teď se chystám do Třeboně.
Rybaři. Jo, ty Amury. Fakticky. Super. No tak jo. Fajn. Fakticky. Mám ti moc. Tak říkala, že prej klidně můžu jet? No tak bezva. Ty jo. Ty svý mamě nezavoláš? Nemluvili jsme spolu spoustu let. A proč? Určitě jí musíš chybět. To se nemyslím. Mí mamě se vždycky stýská, když nejsem doma. Všechny mámy jsou stejný. To moje ne. Tak to můžeš vědět, když jste spolu tolik let nemluvili. Myslím, že teď je určitě ten správný čas jí zavolat. Ne. No tak, už jsme tady. Počkám tu na tebe. Nechceš jít k nám? Máma dělá večeře. Ne. Volal jsem mámě. Myslela si, že se s tou Třeboní jenom dělám legraci. Mám být zpátky doma na večeři. Máte Amury? Jak jsi to věděla? Tak dobrou chuť.